Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Tomáš Zdechovský a jsem poslanec Evropského parlamentu. Důvod, proč vás dneska oslovuju, je to, že bych chtěl podpořit kandidáty hnutí pro Českou Lípu. Řada z nich jsou moji přátelé a dlouholetí kamarádi. A proto bych chtěl tím, že znám jejich práci, říci a vyzvat vás, abyste šli k volbám a udělali jeden kříček u hnutí pro Českou Lípu. Jedině tak se věci ve vašem okolí můžou změnit.